začínáme to ladit, začínáme přidávat, jede! A čo, co si to všechno vidíme? Vidíme to? To je ono, tak já vám říkám. Je to tady, právě jsme to sama rozjeli, rozjeli. A běžně stovečka do kopečka, prosá do kolečka, samá zatáčka, jedeme. Píšíme, letíme, paříme, kalíme, mládež jo, mladino. No a zároveň se vás taky můžu zeptat, co budeme končit, nebo jedeme ještě kousek. Jedeme ještě? Tak kdo chce ještě ruce, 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 ruce nahoru. Ruce, ruce, ručičky, pojďme hody. To je málo, to je málo, to je slabota. Tak ještě jednou se vás zeptám, kdo chce ještě ruce nahoru. Ej, ru. Tak teď je to Vojčo. Takže vážní přátelé, právě jste si o tom odhlasovali, právě jste si to pěkně promloužili, my vám to ještě změníme, my vám to ještě otočíme, my tady pro tentokrát ještě nekončíme. My nekončíme, my se s váma nenaučíme, nám to ještě prodlužujeme, my ještě pokračujeme. Hosta, hejsa, pozor na to, já jsem nebýt s obranu, já vám to teďkom dám, nám pěkně dozadu. Já mám na vadu, jedeme dozadu. Jsi parádní, jsi podvečerní, takže mládeži, mládeži, mládeži. Ať nám do toho opět dlouho neleží, pojďte se bavit. Pojďte se vozit, pojďte se točit. Arriva, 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 je to tady prima. OK, jsme nahoře.
Maximum! Easy na ty vaše hlavy! Takže kluci, holky, borci, borky, pojďte na to, pojďte na věc, pojďte na tu místu. Opravdu nende. Takže nesmí ani si našeho nechci vystoupit, nastoupit do pitbullná místečka, volná sedátka, hlapci je děčátka, jsme u nás si pěkně osadí, tak pojďte nahoru, pojďte na atrakci. Je to Mazdec, je to Psycho. Jedeme, pojďte na to.